Takže. No, dáme ho tam za chvíli. Takže. Jo. Dáme renku lamku. Nechci to opakovat, tam tak jsem neporazil 9, ale to bylo na jiné postavě. Takže si dáme, nevím. 25. Kde? Tady. Jsi slepej nebo nevidíš? No tak nevidím. Mikyho klubík. Hustej cech. Takže, no, tak se nelaguj. No, on se mě killuje. A sakra. Proč? Proč si mi říkala, ať si ho dám? Teď kritik! Lama. No, tak podíváme se do cechu, co je tam nového za blbost. No, blbost. Dobře. Do podzemí. Jdeme do podzemí a ukážeme vám, jak si nedokážeme killnout tohohle hlupáka. Takže. Teďka ho dává jak malýho. Ten s ním zase vytřel. Takže to bylo S15, takže jdeme na další S15. Takže jsme na světě S15, kde máme Filibunduch. Takže můžete si, počkejte. No, je to lagle. No, mám nevýkonný počítač. Vidíte, blablabla. Takže dáme si arenku. Nechci, aby si to opakovalo. Pobli se. Jo, dáme si tohle. Teresku hvízdou, nebo co to je za blbečka? Zautočí, Na blbečku, na blbečka. No a teďka ho možná nedáš, a možná taky dáš. Těžko říct, má blesk, což znamená, že mohl bys to dát. No je to vyrovnané, takže můžeme to dát. No. A omluvte můj hlas, že zní tak debilně. On zní tak jako normálně. Že jo! Jo! Takže vyhráli jsme. Takže jdeme do podzemí. No tak běž a neklikej na to. No, takže jdeme do podzemka, kde máme huláka, muláka. Ježišmarja. No. To máš jak malý dítě. Když na to budeš pořád klikat, tak tomu nepomůžeš. Pomůžu. Mně na to jednou a dlouze. Ale ne takhle. Ty jsi nikdy neměl takhle počítač? Ne. Počkej, jsou to moje lagy. Ježiš, tak si je nech. Nechte, omluvte ty lagy. Omluvte. Tak dělej, nebo já nevím, jestli to bude. No konečně přeskočíme to, nedali jsme to. Takže říkal, jdeme na S16. Kde máme našeho... Počkejte, teď nevím, koho tam máme. Mistak. Máme tam Mistaka. Pokud by si ho chtěl někdo koupit, klidně můžete. 30 hub přes SMS. Takže. Na postavu jménem Vodhan. Phyllis. Vodhan. Phyllis. Je to moje postava Dal mi ji. Nechci Nedal. dát. Já dal cech, já jsem vůbec. Takže dáme si slávy. Takže. Dal tož na tu 46, ty Jarine. Vyšplouchanej. Vyšplouchanče. Tady. Takže. Epic Girls. Chybí tam i. My děláme hospodu, nebo co, že nejde zaútočit? Prosím tě, puč mi to. Arena. Haló. Komputre. Arena. Nekopat, platit. Asi. Když tam zadal hlídku, ty Jarine, vyšplouchanej. Jo, ona už jsem byla hlídka. No, takže tady omluvte mého retardovaného přítele, ale bohužel je Jarin. Takže s tím nic neudělám. Jsem tam měl hlídku. A jdeme na S19. Jsem nevěděl.
Tak a konečně vám ukážu svoji postavu Vodhan. Máme sklus. Větší sklus. Ale nějak se to vsákne snad. Sáček. Ano, tato postava. Vodhan, ano. Vodhan. Vidíte, je krásná, je sexy. Neprodává se. Jako všechny moje... Co? Aha, tak to je trošku velký průser, takže... Špaténka. Další dva odešly, nic mě tady Takže dáme arénku. To je špatný. Další dva. Woodshot. War Legends. Dělej! Takhle logo. Takhle To je tím natáčením. Zkusíme ho. A Elik. I. 2 malý, já mám 3 velký. No, teda 3 střední. No. Doufám, že nedá kritik za 10 000. Dobrý, takže jsme vyhráli. To se nám hodí. Takže jdeme do podzemí, kde nedáme, ale spíš které nedáme, ale to je jedno. Takže kamenný obrek, který nás drtí. A konec. Tady už nic neuděláme. Takže jdeme na S4. Kde máme Staňho 23. Ano, tato výjimečná postava, velice výjimečná. Už může do podzemí. A takže tam půjde. Takže teďka zkusíme toho takzvaného mimozemšťana v posledním podzemí. Základním posledním. Uvidíme, jak si ho dáme nebo nedáme, ale spíš nedáme. Viděl bych to, že si ho vůbec nedáme. Viděl bych to, že je na obratnost. Má 1 700 000 života, ubírá celkem dost. A samozřejmě jsme si ho nedali. Ještě můžeme jít do arénky, kde bychom mohli někoho dát. 112 Jary ne. Takže 112, to se nám hodí. Ježíš, malý s měkkým i, tohle píše třeba tady můj kamarád za monitorem, ale tohle rozhodně jako nepište, to si pak po vás pomyslí, že když budete psát jak halakama, takže jste někde ze zvláštní školy, takže pozor na školu, jo, zvláštní teda. ne. No, takže bychom už ho mohli jako sundat, tak trošku. A to je hajdalák. A my to přeskočíme. Nedali jsme to, což je škoda. Takže rychle půjdeme na postavu naší. Na poslední. Jinak dívejte se na Menta. Na toho se nedívejte, je to vyhul. Takže. To jsme dali na první ránu. 2 500, takže si vylepšíme tady jedno to. A já teda půjdu zase na toho draka jedovatýho, uvidíme, jestli padne, Pokud nebo... ho dá, tak dávám 100. Kritiky. Mýto, kritiky. Jo, první. Druhý. Jo. Ne! Jo! Do řiče, no tak já se s váma teda loučím. Nedávám 100, nedávám. Tohle jsem fakt netušil, jste svědky velké smůly, která mě postihla. Tak naschle. Čau ty, ňauky.